Přeji hezký den. Vítám vás u týdne v regionech. Pojďme se podívat, co se přihodilo v uplynulých dnech. Ostrava zažila jeden z nejnabitějších víkendů v centru města i mimo něj. Na oslavu stého výročí Velké Ostravy navazovala totiž Ostravská muzejní noc. Té se aktivně účastnilo více než 30 partnerů z řad muzeí, galerií a kulturních center. V centru Ostravy se mohly aktivně bavit děti i dospělí. Ostrava zažila jeden z nejnabitějších víkendů v centru města i mimo něj. Na oslavu stého výročí Velké Ostravy navazovala totiž Ostravská muzejní noc. Té se aktivně účastnilo více než 30 partnerů z řad muzeí, galerií a kulturních center. V centru Ostravy se mohly aktivně bavit děti i dospělí. Oslavy zahájil primátor Ostravy a ředitel Ostravského muzea. Následovala série kulturních a zábavných akcí. 100 let Velké Ostravy samozřejmě muselo být nějaké vyvrcholení jakoby celého toho půlročního programu a dneska ten program v centru Ostravy byl opravdu jakoby velmi bohatý. Tady celé odpoledne vlastně probíhal program, ten teďka tedy skončil, ale vlastně začíná Ostravská muzejní noc a přesouváme se do všech vlastně otevřených muzeí, na budovu Nové radnice, do Ostravy, na Prokešovo náměstí a ten program bude dál pokračovat. Kulturní část oslav a muzejní noci zahájilo vystoupení na pódiu na Masarykově náměstí. Těch atrakcí, obzvlášť takový krásný den, je velmi mnoho. Takže je to velká výzva, ale přesto si myslím, že každý rok je to něčím výjimečné. 100 let Velké Ostravy připomínalo spojení a sjednocení původních částí jako Příbos, Moravská Ostrava, Vítkovice a dalších do jedné velké metropole. Ostravská muzejní noc je samozřejmě jako krásná, veliká akce, tradiční, takže mám velkou radost z toho, že nám vyšlo i počasí, že se zapojilo tolik institucí a že je tady tolik návštěvníků. Samotná muzejní noc probíhala na všech kulturních místech v centru města za velkého zájmu návštěvníků a především dětí. V galerii výtvarného umění v Ostravě probíhají dva workshopy. Jednak je to tvůrčí dílna otevřená pro rodiny s dětmi a pak je to workshop upcyklační, kde si můžete vyrobit ze starých baderů peněženku nebo obal na brýle. Je to tady fajn a chodím tady rád s kámošema. Nejvíc se mi asi líbilo obtiskávání barev. Taky byly pěkné balónky a líbí se mi to hodně. Výstav a workshopů si mohli návštěvníci užívat po celém městě až do pozdních večerních hodin. Muzeum umění Olomouc zahájilo výstavu současného středoevropského umění s názvem Momenty. Zdůrazňuje klíčové okamžiky naší minulosti, současnosti a budoucnosti. Výstava ale nezůstává jen za zdmi muzea. Některé instalace se objevily i ve veřejném prostoru. Prohlubování zamýšlení se nad tím, v čem žijeme a co prožíváme, to má zájemcům o umění umožnit nová výstava Muzea umění Olomouc Triennale SEFO 2024 s podtitulem Momenty, která od 27. června do 29. prosince předvede současné středoevropské umění. Letošním hlavním tématem Triennale je soubor pojmů, které se váží k zachycení a zpracování určité významné události. Proto je ten soubor pojmů jako zachycení momentu v nějakém monumentu a potom práce tady s tím kreativním způsobem jako mokument. Momenty představují klíčové okamžiky naší přítomnosti, minulosti a budoucnosti. Tyto okamžiky se odrážejí v monumentech, památnících nesoucí symbolický význam. K výzkumu historie pak slouží dokumenty a archivy. Mokumenty, které balancují mezi realitou a fikcí, pak fungují jako nástroj pro tvůrčí zamyšlení se nad těmito hodnotami. Vztahuje se to nejen k výtvarnému umění, k výtvarné kultuře, k dramatickému umění, ale v současnosti také samozřejmě velmi aktuálně k památkové péči, k ochraně měst, co všechno je potřeba chránit, co všechno je zapotřebí nějakým způsobem zdokumentovat, jak vstupovat do tohoto historického prostředí. Výstava představí díla 40 současných umělců ze Slovenska, Polska, Maďarska, Rakouska, Slovinska, Běloruska, Ukrajiny a České republiky. Největší dominantou je bez pochyby 9-metrový morový sloup slovenského autora, který se inspiroval koronavirovou pandemií. Tak třeba práce polské výtvarnice, která tematizuje lidskou katastrofu v bělověžském pralese. Čili v území, které je nejchráněnější na mapě Evropy, ale přesto se tam dějí věci,
které by člověk nerad viděl. A to jsou právě ty překvapivé momenty, které současní umělci a umělkyně tematizují. Tři výraznější instalace opustily stěny muzea a vstupují i do veřejného prostoru. Jedna z nich je například v areálu fakultní nemocnice od autorů Random Routines z Maďarska. Prostor náměstí národních hrdinů zase doplňuje památník ženám, které vařily sůl od Ilony Nemev. Instalaci od stejné autorky najdete i na Horním náměstí. Tam se nám vlastně i díky městské památkářce podařilo umístit velmi kontroverzní dílo, na první pohled vlastně něco, co do města nepatří. Je to obrovský plechový objekt, jsou i to dvojička, lidé v tom patrně uvidí garáže a oni to i vlastně garáže byli. Autorka tím naráží na silnou přežívající tradici kutilství v české kultuře. Aneta Lindovská, Televize Morava. Společná stezka pro cyklisty a chodce povede na jižní svahy ve Zlíně. Náměstek primátora Michal Čížek si její vybudování vzal jako osobní úkol při nástupu do funkce. Už letos začnou práce na nové společné stezce určené pro smíšený provoz cyklistů a chodců, která propojí největší zlínské sídliště jižní svahy s páteřní cyklotrasou. Otevřít by se měla příští rok. Úpravy zahrnou i modernizaci trolejbusových zastávek. Chystáme vlastně propojení na naše největší sídliště a to je vlastně jižní svahy kolem horolezecké stěny Vertikon. Asi několik let na to čekáme tady ve Zlíně a podařilo se nám dohodnout se všemi majiteli i se správou nebo z ŘSZK. A zahajujeme vlastně v srpnu tohoto roku, či nechceme teďka tu složitou situaci kolem oprav ve Zlíně ještě zhoršovat. Takže v srpnu začneme jedním úsekem a do příštího léta by mělo být hotovo. Uživatelé společné stezky se mohou těšit na propojení s ulicemi Mladcovská a Luční a napojení na stávající cyklostezku u restaurace u Baďurů. Propojíme Barcuchy, restauraci u Barcuchu, ten kruhový objezd, na které už teď existuje nebo u toho existuje stávající cyklotrasa. A vlastně k ulici Luční, což je vlastně směrem, řekněme, nahoru na jižních svazích. Zároveň se snažíme u této stavby vlastně zvýšit bezpečnost, to znamená, přibude jeden přechod pro chodce, který bude řízený světelně a zrekonstruujeme toho zastávky MHD a pak přibude ještě jeden přechod, který bude vlastně neřízený. Stezku pro chodce a cyklisty, která propojí největší zlínské sídliště s páteřní cyklotrasou, bude v rámci dotačního programu IROP spolufinancovat Evropská unie. Odhadované náklady jsou vyčísleny na 43 miliony korun. Mezinárodní dřevorubecká soutěž Steel Timber Sports v sobotu 29. června zamířila do Sušice. Na ostrově Santos se konal další závod této prestižní série Czech Trophy 2024. V Sušici tuším, že jde o 17. ročník bez přerušení, kdy tu nějaký závod, ať už kvalifikační nebo takovéto finále se koná. A co se týká letošní sezóny, tak závodníci odsekali 6 kvalifikačních závodů. Každý z nich měl 3 starty a z těch 3 jejich startů se jim započítávali 2 lepší časy, ze kterých se potom nominovali do finále, jak trofy formátu, tak do mistrovství České republiky, které se bude konat 14. září ve Frenštátě pod Radoštěm. Soutěž je známá svými náročnými disciplínami a neuvěřitelnou fyzickou zdatností soutěžících. Své síly a odolnost si za parného počasí poměřilo 8 borců z Čech a Moravy. Absolutní zručnost a obezřetnost s motorovou pilou, sekerou či speciální jednomožnou pilou je tu opravdu nezbytností. Závodníci musí zvládnout v rychlém sledu bez pauzy 4 disciplíny, motorovou pilu, underhand chop, přesekávání ležícího kmene, single back, řezání ruční pilou a standing block chop, které simuluje kácení. Kluci se perou s pro ně nepřízní osudu, byť milovníci koupališť asi jásají, ale určitě ukazují, že ta výkonnost jejich jde rok od roku nahoru. Návštěvníci areálu si užívali adrenalinové sportovní výkony. V kombinaci s doprovodným programem a chutným občerstvením se v areálu zabavily celé rodiny. Děti se moderátorovi soutěže svěřili se svými známkami na vysvědčení a vyzkoušeli si hravé disciplíny. Takže bylo vyznamenání? Super! Tak, postav si kotouček, netrev žádného malého prdělku a kotálej, jo? Raz, hoci, teď.
Nemilosrdný systém KO síta v bouřlivé atmosféře rozhodl i o napínavém finále. S favoritem soutěže Matyášem Klímou, který v květnu na World Trophy v Itálii získal stříbrnou medaili, do poslední chvíle statečně zápolil Zdeněk Mařas z Krkonoš. Přivedl mě k tomu kamarád, který tady je, dělá crew a podporuje mě, Vítěz Soukup. Ten mě k tomu dotáh a od té doby mě to nepustilo. Dneska jak se vám závodí, když je takový vedro? Je to hrozný. Chladíme se, protože ještě musíme mít neprořezy, tak jak vidíte, tak prostě musím furt chladit, takže jsem si do řeky chodil pro vodu, pro ručník, nic jiného nám nezbývá. No. A jaký jsou vaše ambice? Stihnout to znovu po několikátý do těch dvou minut, protože popravdě ambice nemám. Tenhle ten sport není tak, jak bych to řekl, progresivní, takže celý týden v práci a pak odjet na závody. Takže to je náročný, takže teď už to je fakt jenom přežít. Hvězda dřevorubecké série Matyáš Klíma ze Žďáru nad Sázavou po napínavém souboji nakonec ovládl i klání na půdě amfiteátru Ostrova Santos a ukázal skvělý výkon. V čem jste lepší než ostatní? V všech disciplínách. Ono to na těchto, zrovna na tomhle formátu je dost vidět, protože tam jsou dvě sekací disciplíny a v tom momentě, kdy tu fyzičku už nemáte nebo ten fyzický fond vám dochází, tak je důležitý sekat přesně a dobře se rozhodovat, takže já mám určitě největší výhodu v tom sekání. Finálová dvojice bude mít také šanci nominovat se mezi světovou elitu a startovat 29. září na European Trophy ve švýcarské Bellinzoně. První obvod města Plzně otevřel u Seneckého rybníka dva oficiální cyklotraily. Chce tím zabránit tomu, aby cyklisté vytvářeli v soustavě Boleveckých rybníků nelegální cyklotrasy. Cyklotraily mohou využívat jak začátečníci, tak pokročilí. Senecký rybník v Plzni, nedaleko klubovny skautů. Tady se odehrálo slavnostní otevření dvou cyklotrailů pro veřejnost. Tak jsem rád, že se nám podařilo v prostředí Boleveckých rybníků u Seneckého rybníka vybudovat vlastně cyklotrailové tratě, které jsou v současné době velmi trendy a jsou v podstatě pro jakoukoliv věkovou skupinu. Vlastně ty traily v současné době fungují již měsíc a za ten měsíc máme spoustu pozitivních ohlasů, jak na sociálních sítích, tak i osobně nám lidé vlastně a říkají, jaká je to v podstatě skvělý počin. Tratě máme dvě, modrou a červenou. Ta obtížnost je značená jako u lyžařských svahů, to znamená, modrá je jednodušší, je určená hlavně začátečníkům, klidně rodinám s menšíma dětma, v nízkých rychlostech, aby si natrénovali průjezd zatáčkama, aby si natrénovali nějaký přejezd přes boule. Samozřejmě pak ta obtížnost roste s rychlostí, to znamená zkušenější jezdec, který pojede výrazně rychleji, si to užije taky. Druhá trasa je červená, ta už je náročnější, je určená spíš lidem, kteří už na tom kole něco umějí, kteří i dokážou něco skočit a zároveň se chtějí zlepšovat právě v těch skocích a v nějaký technice jako rychlejšího průjezdu zatáčkama. Modrá trať je dlouhá 2,3 km, to je ta lehčí, a ta těžší, ta červená, je dlouhá 1,7 km. Cyklotraily vyšly na 2,6 milionů korun. Radnice chce dosáhnout toho, aby cyklisté nevytvářeli soustavě Boleveckých rybníků na legální trasy. Z toho ilegálního přístupu cyklistů můžeme přejít k tomu oficiálnímu, kontrolovanému, bezpečnému. Určitě smysl toho, proč to stavět. No, buďme rádi, že je tady máme. Samozřejmě základ bezpečnosti na těch trailech je přilba a chrániče na kolena. Z Plzně Miroslav Sedláček, televize ZAK. Město Velké Meziříčí postupně upravuje všechna důležitá veřejná místa, aby zlepšilo jejich vzhled a funkčnost. Další úpravy čekají hřbitov na Karlově, kde se připravuje několik zásadních změn. Hřbitov Karlov ve Velkém Meziříčí projde postupnými úpravami, které mají za cíl obnovu a zlepšení celkového vzhledu a funkčnosti tohoto pietního místa. V rámci těchto prací proběhla hned u vstupu na hřbitov významná změna – vykácení schnoucích tůjí.
Za mnou můžete vidět krásnou modernistickou stavbu podle návrhu architekta Pavla Fouska, interiér dělal Milan Blahut, která byla uvedena v roce 1974 do provozu a před ní byla dlouhá léta vysázená a v poslední době vlastně již velmi vzrostla tujová alej. A tu jsme odstranili, protože ty jednotlivé stromy už zkrátka byly úplně na konci životnosti, mnoho z nich bylo suchých, ale neznamená to, že ta alej tady nebude, ona se tady zase obnoví. My ji posouváme na novou výškovou úroveň, takže už nebude proti tomu, jak tomu bylo dosud, lemovat tu přístupovou cestu, ale bude lemovat a zdůrazňovat cestu vedoucí z obřadní síně směrem do hřbitova. Místo tují zde vysázíme třešně pilovité, které pokvetou, které budou mít listy, budou zase opadavé. To znamená, v průběhu roku ta alej se bude měnit a bude nabízet různé scenérie. Takový ten malý svah, který za mnou je taky patrný, tak bude pomocí operné zítky vyrovnán a díky tomu zde při té přístupové cestě vznikne možnost posezení, což věřím, že zpříjemní tady to místo, kde se vlastně drtivá většina lidí třeba i při vstupu nebo odchodu z toho hřbitova potkává. Královéhradecký kraj oficiálně zahájil rekonstrukci objektu bývalých vrbenského kasáren v Hradci Králové. Proměna nabídne z Brusunovou muzejní budovu, sloužící pro vědecké a kulturní účely. V léta nevyužívaném objektu vznikne největší přírodovědecká expozice v republice a kulturní kreativní centrum, které poslouží školám, médiím, spolkům nebo kreativcům. Já jsem moc rád, že stejně tak jako Gajerova kasárna, tak i Vrbenského kasárna do budoucna po této rekonstrukci budou sloužit našemu muzeu Východní Čech. To je muzeum, které je jedno z nejvýznamnějších v České republice. Vrbenského kasárna skutečně dlouhou dobu hyzdili město a já jsem ráda, že díky spolupráci města a kraje a především díky velkému úsilí kraje Královéhradeckého tady dneska jsme a můžeme sledovat započetí prací. Stavební práce výjdou kraj na 341 milionů korun. Budeme se snažit, aby jsme dokončili a splnili podmínky všech dotačních programů, protože to sponzorujeme ze 4 dotačních programů a hotovo by mělo být na konci příštího roku. Hned po dokončení rekonstrukce by v následujících 2 letech měla přijít výstavba muzejních expozic. My se těšíme, protože příprava trvala vlastně ideová 10 let, takže po 10 letech jsme se dopracovali k tomu, že hurá, začínáme stavět, nebo teda náš zřizovatel Královéhradecký kraj. Vrbenského kasárna vznikla v 19. století a do roku 2018 patřila armádě České republiky. Poté se jejich vlastníkem stalo město, které pro objekt bohužel nenašlo vhodné využití. V loňském roce došlo k převodu do vlastnictví kraje. Patrik Andej k televize V1. To je pro tentokrát z týdne v regionech už všechno. Přeji vám krásný den a příjemné sledování našich dalších pořadů.